Máme tady další finále, tentokrát regulérní finále. Dopoledne jsme viděli kvalifikaci na 200 metrů volný způsob. Začneme mladšími dorostenkami. Na dráze číslo 1 Adéla Kurcová, plavecký klub Litoměřice. Dráha číslo 2 Věra Drdová, klub sportovního plavání Kladno. Dráha číslo 3 čerstvá limitářka na mistrovství Evropy juniorů Tereza Muselová, Bohemians Praha. Na dráze číslo 4 Tereza Duchoslavová, jihlavský plavecký klub Axis. Na dráze číslo 5 další už jistá limitářka Barbora Semanová, Motorlet Praha. Barbora Semanová v této disciplíně rovněž drží český rekord. Na šestce Adéla Doubnerová, klub sportovního plavání Kladno. Dráha číslo 7 Lucie Šebestová, Slavia Plzeň. A dráha číslo 8 Marie Skopalová, plavecký klub Nový Jičín. V této disciplíně je limit 2:05:42. Barbora Semanová už má zaplaváno 1:57:47 a to je právě ten zmiňovaný český rekord. Bára Semanová ten český rekord zaplavala před 14 dny na závodech na plaveckém meetingu Praha 2016. Uvidíme, jestli bude Bára stejně při chuti jako tam. Zatím 28:50 po 50 metrech na druhém místě dráha číslo 4. Tam je Tereza Duchoslavová. ...59:68. No. Vypadá to, že po dvě minuty Bára nepoplave, takže 1:59:47 nebude překonáno, ale ten čas bude hodně rychlej. Je tady taková zvláštní teorie, že se Bára Semanová snaží pomoct Terce Duchoslavové k tomu, aby se dostala pod čas 2:05:42 a povedlo se jí splnit limit. I když... A to už asi... úplně nevíde. No... 2:03:00, 2:05:63 je o 21 setin za limitem, ale i tak si to zaslouží potlesk. Určitě. Plavalo se hodně rychle.